že ahoj, mé jméno je Marshall.cz a já mám pro vás tady nachystaný challenge. Týká se tady tohoto. Přesně tady tohoto. Jde o Vegeta, je to koření Vegeta a já si dám kávovou lyžičku celou do puse a já si to pokusím spolknout. A když to nedám, tak je jasné, že jsem lama a můžete mi také napsat a zadat jiný dát úkol, co bych měl. A no, můžete vymyslet pro mě i jiný úkol, co bych měl vyzkoušet. Třeba nějaké kuřátko, něco ostřejšího. Něco dost hnusnějšího a tak. A jdeme z hůr. A teď jdeme na to. Otevřel jsem to, jdeme na to. Takže teď si tohle naberu jednu lžičku. Vypadá to takhle, ta jedna lžička. A mě se do toho sice moc nechce, ale budíš, budu to muset zkusit. Ty vole, to je hnus. Toto je ode mě všechno a já se loučím. Čau.